Děti z Křešic a okolí mají pro strach uděláno. Dokázali to na stezce odvahy, která vedla z Křemína do Zahořan. Děti se jí mohly projít v sobotu 26. srpna. Ještě než se skupinky odvážlivců vydali na cestu, opekli si na Křemíně buřta a posilnili se limonádou. S velkým očekáváním se pak děti vydali vstříc strašidlům, kterých letos bylo celkem 17. Celkově nás je tady 24, s tím, že máme 17 fyzických strašidel, co budou fakt strašit, pak ostatní máme tady holky, co nám obsluhují stánek a pak dole holky, co budou vydávat ceny. A my dvě s Terkou vlastně my tady lítáme. Tahle. Samozřejmě pomáhá nám rodina, bez tý bychom to nezvládli. Finanční příspěvek nám teda dává obec Křešice a místní obyvatelé nám taky sem chodí hodně pomáhat jakoby s tím strašením. Děti tady na naší akci mají buřty zdarma, všechny, samozřejmě i dospělí můžou dostat buřta a pití určitě tady mají limonády různý druhy, takže si můžou vybrat a všechno mají zadarmo tady to. Naprostá většina strašidelných dekorací je vyráběna ručně a stezka odvahy jako taková vzniká 2 dny. Na každého, kdo si 1,5 kilometru dlouhou trasu projde, v cíli čeká odměna. Letošní rok nebyl výjimkou. Je to maličkost, kterou nám vlastně zaštítila obec finančně a do té my jsme se snažili vejít, takže aspoň, aby každý dítě si něco odneslo, nějakou mňamku a nějakou věc na památku. Budou se tam podepisovat do knihy, aby jsme viděli, kolik dětí přišlo a každý dostane diplom, že to zvládnu. Pořadatelky Kateřina Cibulková a Tereza Srbová děkují všem, kteří se na akci podíleli. Stezce odvahy předchází několika měsíční přípravy a akce je náročná i organizačně. Chtěla bych poděkovat celým našim rodinám, že tady vlastně s náma tráví čas. Doufám, že tenhle rok se děti budou bavit jako každý rok, možná i víc, protože jsme něco přidali, takže si to doufám plně užijou a příští rok přijdou zas.